Tak dneska to má nás všechny kompletně na svědomí Petr. Ano. Protože jsme museli na zvičinu. Povinně. Takže půjde první do vzduchu a ukáže nám to. Viď? Fouká. Fouká fest. A borci dva už tamhle někde visej. Ale to letí někam na přelet. A další dva borci jdou za náma. Ne, to je ten druhej. Tak nějak. Co? Tak nějak. Jdem na to, ne? No, takový konzervativní přístup. To jo. To je to echo.
Ty vole. Vyhnívka, jak svíň. Tak Petr s Láďou si to dával hezky nahoře. Láďa zkouší něco točit. Dostalo se trošku veš, no. Nad stromy, vole, jak mám jít tady nad stromy, ty vole.
dobrý bordel. Prosím dopředu. Seru na to, ty vole, sere mě to! Láďa už neletí. Podívej tamhle ty dva borci. Já jsem pak viděl, že všichni odlítli tam někam do prostoru, tak jsem to zkoušel, ale... A ty jsi neměl zaplou vysílačku teďka, viď? Ne, neměl. No, Petře, to nemám přidělaný. To je ono. My tady komunikujeme z Běsile. Jo, Láďa je nahoře, takže... Není. Letěl, jo? Neletěl, jede pro nás. Jede pro nás, no. Tak že poslal jsi mluví souřadnice, nebo... Poslal jsem mu tady. Čekáme tady. Ale jezdí tady dost auta, tyjo. Asi projeli už asi 4. Jo,
Takže no, jako jestli to chceš balit takhle napříč, tak asi jo.